Ahojky všem, vítám vás u dalšího cvičícího videa se mnou, který bude věnovaný balónu. Už jsme si řekli nějaký základy a teďka začneme s takovým úplně nejzákladnějším cvičením na balónu, který je úžasný a na kterém dokážete pozorovat krásně ty vaše pokroky, jak vám to jde a jak se třeba zlepšujete i tím jiným cvičením, tak se to na to můžete hezky jakoby ověřit, jak jste už daleko. Je to balanční cvičení, což je úplně jedna z nejúžasnějších věcí. Balanc na míči, protože, nebo vůbec na jakýkoliv balanční ploše, protože zapojíte opravdu ty nejhlubší svaly v těle a zároveň i prostě jemný svalíky kolem páteře, který vám to tam drží, ty obratle. Takže doporučuji cvičit balanční cvičení dnes a denně, kdykoliv si vzpomenete. Já třeba ho zařazuju vždycky na začátku svojí hodiny, když tady mám klienty, nebo když jedeme skupinový cvičo, tak vždycky dáme nějaký lehký zahřátí a pak se jde balancovat, protože říkám, je tam jsou nějaké základní pozice a dá se stavět nahoru a nahoru a dokážete se dostat až úplně třeba do stoje na míči, ale je to dlouhá cesta k tomu, ale právě můžete vidět na každý té lekci, jestli už jste si polepšili nebo ne. Základní balanční cvičení je v sedě na míči, takže sedím. Teďka zapomeneme na ten základní posaz, kdy jsme měli nohy na zemi, ale představím si, že sedíme na koni, jo, takže stiskneme balon nožkama, ty nohy jdou dozadu, jak kdyby jsme seděli prostě v sedle a jsem špičkama na zemi a já je teďka jenom zvednu ty špičky a držím. Jo? Vtahuju bříško, to je důležitý, to je úplně to nejdůležitější, co musíte udělat, je vtahovat bříško a vytahovat se nahoru. Jak jsem už říkala, jak kdyby jsme viseli na provázku. A za ten provázek někdo tahal pořád nahoru a furt vás tam chtěl dostat k tomu stropu. Jo? Takže držím se lítkama, ale žádnou křeč tam nemám, jo, prostě se jako skřečovala, ne, to vám nepomůže, takže jenom lehce se přidržuju lítkama toho míče, vtahuju bříško, vytahuju se nahoru, koukám do jednoho místa, to hodně pomáhá, jo, takže koukáme do jednoho bodu a soustředit se, to je úplně nejdůležitější, co musíte udělat, je soustředit se a dýchat. Když nebudete dýchat a nebudete se soustředit, budete myslet na nějaké nakupování nebo na uklízení, na vaření, tak to určitě nepůjde. Takže zasoustřeďte se jenom na ten balón, který vás drží a zkuste se s ním tak jakoby zžít, tak jako se s ním srůst, dalo by se říct, jo? Prostě procítit si to, jak on reaguje, jak vy na ten jeho pohyb reagujete. Je to, jak kdyby byl další človíček, jo? Prostě potřebujete se s ním sladit dohromady. A to vám nepůjde, když budete stuhlí, když budete úplně prkený. Takže já držím bříško, vytahuju se nahoru, ale ten spodek, ty nožky a to třeba spodní bříško mi krásně se přizpůsobí prostě tomu pohybu. Když mi ten balon jde tam, tak já mu pomůžu zase zpátky, všechno zlehka, dá se s tím prostě takhle hrát i jako se na něm hýbat. Můžete se na něm klidně takhle houpat ze strany na stranu, abyste ale věděli, že to děláte tak, jak chcete vy, jo? Ne, že se jako přizpůsobujete tomu míči, který vás chce schodit. A ten vršek držte pevný, ten je úplně jakoby zafixovaný, ale zase ramena jsou zrelaxovaný, takže ten střed tady je, kdyby jsme prorůstali někam nahoru. A když už vám to hezky půjde, tak si to můžete stěžovat. Jak jsem říkala, buď můžeme zkoušet různé pohyby ze strany na stranu, dopředu do zádu třeba, jo, nebo kroužky, když to půjde. Ono to jde tak jako hůř udělat kroužek, ale můžete zkoušet. A nebo si pak můžete hrát s rukama třeba, jo, že třeba si takhle zakejvete, nebo třeba nahoru, abyste se zahřáli, rozcvičili, nebo si můžete něco podávat za zády, aby jsme krásně zapojili už zádový svalíky, různě se tak jako rozhodit schválně, jo, jestli se udržíte. Ještě vám ukážu z boku, jak mám tu nožku. Takže přitisklý lítko, zvedlá špička, vtahuju bříško a vytahuju se nahoru. Další pozicí balanční, když už tohleto zvládnete, pro někoho to teda bude možná jednodušší, je mít nožky u sebe. Šup, přehodím je takhle krásně k sobě. Buď už si tam samozřejmě můžete nalíst rovnou od země, že se posadíte a teďka jdete do zádu zadečkem a zase zvednete ty špičky pomaličku.
a nebo už rovnou z té původní pozice. Zase vtahuju bříško, vytahuju se nahoru a jinak jakoby zadeček nožky mám uvolněný, přizpůsobuju se tomu pohybu toho míče. Ničeho se nebojte, ale zase dávejte pozor, abyste nehodili nikam záda, jo? Takže pozor, co je za váma. Můžete to zkoušet třeba, že se přidržujete něčeho, nějaký stolečku třeba, nebo zdi, jo? Můžete sedět klidně i u zdi a zkoušet se přidržovat. No, a jak jsem říkala předtím, můžeme se zase začít rozhazovat, když už nám to půjde, tak se můžeme zkoušet hrát s těma rukama, nebo zase jít ze strany na stranu. Jo, já se otočím teďka čelem, vidíte zepředu, takže se usadíme, soustředíme se, koukáme opravdu pořád do jednoho místa a můžeme zkoušet jít ze strany na stranu. Takhle se dá různě jakoby blbnout a hrát si s tím balancem, abyste věděli, že ho máte pod kontrolou. Jo? Táhneme bříško, vytahujeme nahoru. Další z pozic jsou natažené nožky před sebe. Hop. Takhle hezky vytrčím dopředu. Jo? Vytáhnu je nahoru. Můžu provnout kolínka, aby jsme posilovali už rovnou stehna. Furt se vytahuju nahoru. Pořád mi pracuje to bříško. Vůbec se ho nesmím prostě pustit a nesmím to tělo takhle zbortit. Jo? Protože pak vám to půjde třeba moc do zádu nebo vás to vyhodí do stran. Ne, nahoru. Vytáhnu se nahoru, propnu nožky a sedím. Jo? Nic těžkýho si myslím. Ale samozřejmě každému to jde jinak. Někomu to jde na první hodině, těch lidí je velice málo, takže jestli mezi ně patříš ty, tak seš fakt dobrá, jo. Ale většině lidem třeba tadyhle to trvá půl roku, než se k tomu dopracujou. Opravdu, já nevím, když chodí ke mně jednou týdně na skupinovku, tak třeba až za půl roku dokážou takhle ty nožky zvednout. Takže si z toho vůbec nic nedělejte, jestli vám to nejde, jo, a jenom prostě zkoušejte držet. A zase, když už to půjde, tak si s tím zkoušíme hrát. Jdeme ze strany na stranu, můžeme dát ruce nahoru dolů, můžeme si něco podávat za zády, kroužit rukama, cokoliv vás zase napadne. No, pak je další stupeň, kdy si můžeme rozházet ty nožky, takže začneme třeba hmytat. Jo, můžeme hmytat i přes sebe klidně, to už je zase takový náročnější. A zase je to všecko o tom bříšku. Já ho držím a nepustím to, vytahuju se za provázek nahoru pořád. Tak co, jde to? Jo, třeba jo, uvidíme. Výborně. Takže to jsou úplně základní balanční věci v sedě. A další balanc, na který se podíváme, do kterého se pustíme, je balanc na 4. Kdy já mám nožky mírně od sebe, teďka je zapíchnu do míče, opravdu, abyste tam měli kontakt oběma nohama, takže zapružím do balónu, ruce jsou zase v úrovni ramen a pomaličku se překuluju dopředu, opravdu pomalinku není kam pospíchat, až se mi ty paličky poslední úplně odlepí od země. A zkouším si držet, jenom balancovat. Jo? Takže jenom stojím na 4. Zase držím bříško, koukám do jednoho místa, najděte si na zemi nějaký drobek nebo nějakou nitku na koberečku a koukejte, úplně ji hypnotizujte. Prsty jsou zase roztažený, ramena jsou vzadu a držím bříško. No a když už mi to zase hezky drží, tak se zkouším různě hejbat. Zkouším se houpat dopředu, dozadu, můžu jít ze strany na stranu zkoušet. Jo, jak vám to prostě půjde. Nezakláníte hlavu, nekoukejte před sebe, koukejte dolů, určitě. Můžeme dělat i kroužky, jo, takhle, když už se nám to jakoby zafixuje to cvičení, tak můžeme zkoušet hezky kroužit. To nám to vydává takový super zvuk. To můžete na obě strany. No a zase, kdo už se cítí dobře, jakože pohoda, nic se neděje, nic to se mnou nedělá, tak zkoušíme zvedat ruce. Postupně zvednu jednu, vrátím na balón, zvednu druhou, vrátím na balón. Jo, zase nic úplně složitýho, musíte jenom víc přenést váhy do nohou. Takže si tak jako přisednu zadničkem dolů. Se tak jako přiblížím k tomu míči a zvednu ruku, vrátím, zvednu druhou, vrátím. Pořád hezky držím bříško. Tady v tu chvíli už mi maká pěkně i zadek, jo? Když si na něj vzpomenu, že tam nějaký mám, tak
zatnu ty svalíky, takže si na něj taky zkuste vzpomenout, jo? No a balancujeme takhle hezky. Střídáme. Ze začátku třeba nejde vůbec, takže si jenom prostě tak, že si jenom tak jako na chviličku si ťápnout, jo? Jenom přenést tu váhu a představit si, že tu ruku sundávám, jo? Ani nemusím úplně ji sundat na začátku, takže opravdu chce to pomalý krůčky a zase uklidnit se a částečně uvolnit. Já držím bříško, držím střed těla, ale ruce a nohy se mi úplně pořád přizpůsobují tomu míči. Když budete mít ty ruce stuhlý, nohy stuhlý, tak se budete klepat, budete to mít jak dráty do betonu, jo, a ten balon vás brzo schodí, jo, takže opravdu to tělo je takový měkký. Jenom držím to bříško, jak jsem říkala, ten střed těla. Jo, takže tohle jsou takové úplně základní věci, které můžete při balancování trénovat a už tadyhle s tím jednoduchým a vlastně takovým, dalo by se říct, obyčejným cvičením opravdu zpevníte všechny možné svalíky v těle a od toho středu prostě přes páteř, všechno to jde hezky, ale nemyslete si, nemáte hluboký svaly na bříšku, jo? To jsou i hluboký svaly v nožkách i v rukách, takže ono to všecko, jak se to hýbe pod váma, tak se vám to všechno krásně zpevňuje, hezky zdravě a postupně si nakládáte nálož a jak říkám, dá se na tom vidět hezky výsledky toho cvičení, že uvidíte, že třeba najednou za měsíc zvednete ruce jak nic, jo? Někdo třeba dřív, někomu to trvá díl, no, ale uvidíte, že se pořád máte kam posouvat a že je pořád co vymýšlet. Takže trénujte, zkoušejte a určitě se těšte na další videjko, kde budeme balancovat pro takový pokročilejší. Jo? Tak jo. Takže zatím se mějte krásně a ahoj.